Krásný dobrý večer, vážené dámy a vážení pánové. Jsem moc rád, že vás zde můžu přivítat v teple Baziliky všech svatých v České Lípě na tradičním vánočním koncertu Sláva Budiš. Je to charitativní koncert Sláva Budiš, který pořádá naše základní umělecká škola Česká Lípa a pořádá ho pro charitu Česká Lípa. Jako první nám zazněly fanfáry, konkrétně to byla korunovační intráda Jiřího Ignáce Linka v podání žesťového komorního souboru pod vedením pana učitele Aleše Jungmana a Jakuba Maška. Náš komorní žesťový soubor vystupuje ve složení Jakub Ježek, Jonáš Kendík, Oldřich Sigmund, to jsou trubky, a poté trombóny Petr Stejskal, Anna Hnítková, Tobiáš Krnoš, Robert Hajde, Lukáš Pavliuk, Vojtěch Šišmiš a Jiří Karásek. A nyní, než se nám připraví komorní symfonický orchestr, je mou milou povinností pozvat k nám na pódium místostarostu města Česká Lípa, pana Jaroslava Turnhofra, aby nám řekl pár hřejivých slov. Takže děkuji. Takže dobrý večer, dámy a pánové, i za mě a za vedení města. Jsem velice rád, že jsme se dnes tady mohli sejít a že si společně budeme moci užít nádherný koncert, který nás jistě čeká. A jistě nás čeká proto, protože my jako Lípáci i jako město Česká Lípa jsme hrdí na to, že mezi námi jsou takové dva subjekty, jakým je právě základní umělecká škola a jakým je farní charita. Myslím si, že to jsou dvě věci, které nám můžou ostatní města závidět a my jsme hrdí na to, že opravdu tyto subjekty mezi sebou máme a že naši spoluobčané, naše děti, naše rodiny tvoří tuto součást města a jak jsem řekl, jsme na to právem hrdí. Takže přeju hezký poslech a přeju krásné prožití a pohodové prožití vánočních svátků. Naschledanou. Já děkuju panu místostarostovi za pár hřivých slov a nyní se vám představí komorní symfonický orchestr Základní umělecké školy Česká Lípa pod vedením Pavla Hryce. Příjemný poslech.
dozněly poslední tóny od Komorního symfonického orchestru Základní umělecké školy v České Lípě pod vedením pana učitele Pavla Hryce. A já vám už nyní můžu prozradit, co taky hráli. První skladba se jmenovala Holiday Celebration a je to tradicionál v aranži, nebo směs tradicionálů v aranži Michaela Storyho. Poté zazněl Rigadon Henryho Purcella a poté Gavota Arcangela Corelliho. Na závěr jste slyšeli známý trepak z baletu Louskáček Petra Iljiče Čajkovského. Tak, to byl Komorní symfonický orchestr a my než se dostaneme do další fáze našeho koncertu, která už bude komorní a solová, tak vám ještě řeknu, na jakou dobrou věc jste přispěli svým dobrovolným vstupným. Tento koncert, jak už jsem řekl na začátku, tak je pořádán Základní uměleckou školou pro Charitu Česká Lípa, a to konkrétně na její projekt Sociální automobil, který jezdí už od roku 2007, nyní dvěma dodávkovými automobily, a každý den vozí zdravotně handicapované děti do školy a ze školy. Sváží děti z celého Českolipska, z mnoha obcí, a je to až 25 dětí denně. Rodičům poskytuje pomoc s péčí a dětem poskytuje pocit samostatnosti. Existence tohoto projektu a těchto sociálních automobilů je však závislá na finanční podpoře od dárců, a tak se na podporu sociálního automobilu pořádají benefiční akce, jako je třeba ta naše, anebo například se peče charitní palačinka, anebo pořádají různé sbírky. Takže to je ta dobrá věc, na kterou přispíváme svým dobrovolným vstupným na dnešním koncertě. A já už vidím, že za mnou se pódium připravilo na další číslo, které bude solové. A bude to ale číslo, které nezazní z tohohle pódia. Bude to číslo, které zazní nahoře z kůru a rozezní se naše krásné českolipské varhany, a to konkrétně skladbou Johanna Sebastiana Bacha Preludium a fuga c-moll. Na varhany zahraje Štěpán Schubert z mé třídy, ze čtvrtého ročníku prvního stupně. Tak Štěpán Schubert a Preludium a fuga c-moll. Thank you.
poslední tóny Varhan v podání Štěpána Schuberta. A já nyní pozvu k nám na pódium Jiřího Glasera ze třídy pana učitele Jiřího Predky, který nám na klasickou kytaru zahraje Greensleeves od Jaroslava Kormundy. Jsou hudební nástroje, které jsou v obecném povědomí trochu lépe zapsané a které všichni znají, jako je například kytara, kterou jsme nyní slyšeli. Pak jsou také hudební nástroje, které by si normální člověk asi hned tak nevybavil, když se řekne hudební nástroj, ale když už se na něj člověk přihlásí a začne učit, může nakonec hrát tak dobře jako Tomáš Vomlela, který nám zahraje na hudební nástroj s názvem fagot. A na fagot nám Tomáš Vomlela zahraje Allegro od anonymního autora za laskavého doprovodu paní učitelky Hany Řeřichové. Thank you.
Tak to byl hudební nástroj s názvem Fagot, a co dodat? Snad jen to, že Tomáš Vomela hraje ve třídě pana učitele Pavla Hryce, kterého jste mohli vidět už na dirigentském stupínku jako dirigenta orchestru. Nyní bude vystřídán klasickou kytarou ze třídy paní učitelky Zdeňky Ančincové a tím klasickým kytaristou bude Viktor Baloun a zahraje nám Menuet D dur od Fernanda Sora. Na struny se dá drnkat, tak jako to činili šikovné prsty Viktora Balouna, ale na strunách se dá taktéž tahat smyčec, jak to uvidíme teď v podání dalšího vystupujícího, jímž je Konstantin Pergler, který nám zahraje na housle. Konstantin je žákem ze třídy paní učitelky Martiny Bačové a na dnešní večer si připravil koncert pro housle opus 3 číslo 6 a mol Lestro Armonico, a to konkrétně větu Allegro, a celé to má na svědomí Antonio Vivaldi, takže Konstantin Pergler.
co dodat. Konstantin Pergler a také je třeba samozřejmě připomenout, že byl za to z láskavého doprovodu opět paní učitelky Hany Řeřichové. No a my se teď přesuneme, protože jsem sliboval nejenom solová čísla, ale i komorní, tak teď se přesuneme k té komořině a to bude kytarový soubor Golden Strings pod vedením paní učitelky Zdeninky Ančincové. Kytarový soubor Golden Strings letošní rok hraje ve složení Viktor Baloun, Jiří Glaser, Anna Hamerová, Dominik Hellinger, Adam Komárek a Vojtěch Žák. Kytarový soubor Golden Strings nám zahraje skladbu Johanna Friedricha Burgmillera Ave Maria a anonymního autora skladbu Bergamaska. V kytarovém souboru Golden Strings zazní ještě jedno speciální číslo
A to bude číslo našeho milého hosta, zpěvačky, která zaspívá zanedlouho solo i v závěrečné mši Sláva Budiš. A tou zpěvačkou je Šárka Neprašová. A Šárka Neprašová si pro nás na dnešní večer připravila skladbu s názvem Perla Gloria Dado Rarvi od Giovanniho Bononcciniho a na klavír ji doprovodí pan učitel David Mašek. Thank you.
dozněl krásný hlas Šárky Neprašové. A předtím, než zazní vánoční mše pro sóla, dětský sbor a orchestr Marka Kučery, tak bych sem k nám na pódium rád pozval právě skladatele a zároveň ředitele Základní umělecké školy Marka Kučeru a paní ředitelku Charity, paní Ortovou, aby si vzájemně předali to, o co v tomto koncertu jde, a to znamená ten finanční výtěžek pro sociální automobil. Já děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové, přeji vám všem i já za Základní uměleckou školu v České Lípě hezký večer. Děkuji, že jste podpořili, navštívili tento náš vánoční charitativní koncert. Téměř 2 roky nebylo možné tak docela se scházet, řekněme v uvozovkách, s živým obecenstvem a mě velmi těší, že jste tady dneska s námi. Velký dík patří týmu lidí, kteří celý koncert připravili. Jsou to moji kolegové ze Základní umělecké školy v České Lípě, kolegové z Hornopočernické Základní umělecké školy a samozřejmě naši žáci. Všichni neváhali podniknout jaksi něco navíc pro dobrou věc a vdechli tak, řekněme, letošní podobu této inkarnaci tohoto našeho již tradičního koncertu. Dovolte, abych vám z celého srdce popřál hezký zbytek adventu za Základní uměleckou školu v České Lípě a samozřejmě poklidné vánoční svátky a do nového roku zdraví, štěstí a samozřejmě obecně vše dobré. V této chvíli mi dovolte splnit mou dnešní milou povinnost a předat díky vám našemu obecenstvu částku, kterou jsme dnes vybrali na tomto koncertě. Předám ji paní ředitelce Evě Ortové, ředitelce Charity Česká Lípa, a tato částka dnes dosáhla výše 12 847 korun. Potlesk pro vás, prosím. Vážené dámy, vážení pánové, já bych si dovolila touto cestou vám velmi poděkovat, ale ještě než to udělám, tak bych si neodpustím jednu malou poznámku, že jsem strašně ráda, že se vám můžu dívat do tváří, protože loni to nebylo možné. Loni jsme tady stáli sami, pouze tedy s našimi účinkujícími a dívali jsme se do prázdného kostela. Nedovedete si představit, jak to bylo smutné. Bylo tady ticho a tma a my jsme hladili do té prázdnoty a na nás se nikdo nedíval. Takže já jsem strašně ráda za to, že se vám můžu dívat do tváří, že se dívám na to, jak se smějete, když máte zahalené ty ústa, ale vidím vaše oči. Takže to je pro mě nesmírně cenné. A zároveň se rovnou připojuji s poděkováním. Ta částka je úžasná, takže moc děkujeme za to, že můžeme společně pomáhat, že nám pomáháte, abychom tu mohli být už 21 let. A to si myslím, že je určitě důvod k zastavení a poděkování a zamyšlení se, že jsou tady úžasné a báječné věci, že ta doba není plná negativních informací, ale že je tady spoustu věcí, které stojí za úsměv, za radost, a já bych vám moc přála, aby těch důvodů k radosti jste příští rok měli velkou spoustu, abyste je vždycky našli, protože si myslím, že každý den se dá ten důvod najít. Tak ho prosím hledejte, nepodléhejte negativním informacím, ale hledejte ty důvody k radosti, protože oni určitě jsou všude mezi námi. A já bych přála, abyste měli hodně zdraví, abyste byli šťastní, spokojení, aby vás Bůh provázel a láska vás naplňovala celý život. Moc děkuju, byli jste báječní, skvělí a ten výtěžek je úžasný. Tak.
Tak a za mnou už se připravil, jak vidíte, nejenom komorní symfonický orchestr, ale i smyčcový soubor Základní umělecké školy Horní Počernice, dětský pěvecký sbor Zborucení a dětský pěvecký sbor Talent. Mimo to ještě naše tři milé solistky, paní Alena Hellerová, Šárka Neprašová a Lucie Knoblochová. No a celé to bude řídit, nebo nebude řídit nikdo jiný, než pan učitel Pavel Hryc. Takže vánoční mše pro sóla, dětský sbor a orchestr Sláva Budiš od Marka Kučery.
Tak dozněly poslední tóny vánoční mše Sláva Budiš a my už jsme si zahráli a zaspívali prakticky všichni. Teď na úplný závěr koncertu dostanete šanci i vy, když otočíte programy, které jste si přinesli. Je tam jedna koleda, která nám přišla originální, že bychom ji mohli dát na závěr a zároveň byste ji mohli znát. Takže si s námi můžete ještě zaspívat a zapojit se tak do dnešního koncertu. Do koncertu Sláva Budiš, který pořádá Základní umělecká škola Česká Lípa pro charitu Česká Lípa a její sociální automobil. A tato koleda se jmenuje Narodil se Kristus Pán, autora nemá, ale zahraje ji a zaspívají úplně všichni a musím ještě samozřejmě podotknout, že na varhany nás všechny doprovodí, kromě toho, že nás doprovodí ještě celý orchestr, tak Štěpán Schubert. A já se budu těšit na vás, na všechny, někdy příště, v příštím kalendářním roce velmi pravděpodobně a v teple naší základní umělecké školy. Děkuji vám za pozornost a přeju krásné Vánoce.